diváci, já vás vítám u dalšího videa na kanálu Lucinka Bílá. Na dnešním videu tak jsem já, Lucinka Bílá, v bílé vaně. No ale až tady tu vanu budu dneska opouštět, tak budu ještě víc bílá. Víte proč? No, protože paničkové mě chtějí vánočně vykoupat, abych byla hezky vykoupaná na Vánoce, protože paničkové dělají různý vánoční úklidy, tak si řekli, že uklidí i mě. Já teda koupám, no moc ho nemusím, a vždycky, když jsem vykoupala, tak jsem ráda, že se cítím tak víc jako čistě a takhle. No a já si myslím, že bychom teda mohli začít. Budu teda používat tady tento šampon, který je teda přesně pro pejsky. Takže první rusinku namočíme. Máme takovou neúplně horkou vodu. Lucinka, pojď, neboj. A za chviličku budeme dělat pěnu. Dáme si hlavně pozor na ouška, aby se nám tam nedostala voda. Jinak Lucinka byla před koupelí ještě učesaná, aby až to budeme rozčesávat po koupeli, tak aby to šlo líp. Tak. Takže pořádně namíríme. No, tak. Teďka si vezmu takhle rukavici a umyjeme jí konečník. A takhle to tam umyjeme tou rukavicí. Dáhneme a budeme za chvilku pokračovat. Tak. A pořádně to směrnou, to bude důkladně, bratře. Tak a máme druhé kolo teďka a tam se budeme věnovat nožičkám, pasičkám spíš a taky ještě hlavě, ale na tu hlavu opravdu opatrně. A zaměříme se i na očištění kolem huby a na tu hlavu spíš nedávejte moc teda té pěny, i když takhle kolem té huby trošku bychom mohli, ale ono to bude volizovat, jo, takže pak to smejte. Tak, nevolizujem to. Tak a vidíte, Lucinka už se klepe, takže je zima, já ji tak teda ještě naposledy jednou celou spláchnu vodou a potom už ji zabavíme do ručníku. Nebudeme ji fénovat samozřejmě, to opravdu ne. Tak ještě teda takhle tak. Dobře, a já ji teda ještě jednou spláchnu. Tak, teďka teda necháme Lucinku oklepat. Tak se toho nebojte. Hlavně tu hlavičku, jo, aby pak nebyla zima. Kde pak je Luca? Kde pak jsi? Tady. Tak. Opravdu se toho vůbec nebojte. Pořádně ji vysušte.
videjko. Dneska je takové neobvyklé, protože je takové akční. Ale já si myslím, že teďka budou spinkat. Takže takhle. No a pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když štěknete like, škrábnete komentář. No a samozřejmě budu moc ráda i za odběr na kanále Lucinka Bílá. Hav, hav!